Investování je podle mě nejjednodušší klíč k bohatství. Kdyby tihle lidé za mnou dali pár dolarů do indexu a nechali to pracovat, za pár let by neměli problém sedět u ohně s prázdnýma rukama. Stačí začít? Pravidelně, klidně po stovce. Kdybych ti řekl, že existuje firma, která má v hrsti Apple, Nvidia, AMD i Intel, věřil bys mi? Představ si, že jsi v době zlatý horečky. Všichni blázni běhají s pánvema a hledají zlato. Někteří ho i najdou, většina ale ne. Nicméně existuje jeden chlapík, který sedí u vstupu do údolí a prodává všem krumpáče. A co víc, on je jediný, kdo umí vyrobit ten typ krumpáče, který opravdu funguje. Tak přesně takhle dneska vypadá trh s umělou inteligencí. Všichni se honí za Nvidia, všichni kupují Microsoft a Google, ale zapomínají na to, že bez jedné konkrétní firmy z ostrova, kolem kterého krouží čínský stíhačky, by celá ta slavná AI revoluce prostě zhasla. Mluvím tady o TSMC, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. A i když je tahle ta firma na svým historickém maximu, i když za poslední rok vyrostla o desítky procent, já jsem se i tak rozhodl, že právě teď do ní pošlu 100 000 korun. Proč? Protože analytický konsenzus ukazuje potenciál růstu až o 450% v následujících letech. To je samozřejmě jenom predikce, není to žádná garance, OK? Nicméně já si myslím, že mají pravdu, a to nejen kvůli hlouposti průměrného investora, který to uvidí a hned začne sypat, ale i kvůli fundamentům společnosti. Dneska vám ukážu svoji kompletní analýzu, projdeme si čísla, kterými vyrazili dech, řekneme si, proč je tohle pro mě dokonalý mix růstu a dividendy a na konci to rovnou i koupíme. Tak se připoutejte, jdeme utrácet. Většina lidí zná jména jako iPhone nebo GeForce, ale málo kdo ví, že Apple ani Nvidia si ty svoje zázračné čipy sami nevyrábí. Oni si je jenom nakreslí. Jsou to architekti, ale ten, kdo vezme křemík a pomocí černé magie z něj udělá nejvýkonnější mozek na planetě, tak to je TSMC. Tahle firma drží v ruce zhruba 60% celosvětového trhu s výrobou čipů, ale to není to hlavní číslo. To děsivý číslo, nebo pro investora to úžasný číslo, je 90%. TSMC vyrábí víc než 90% všech nejpokročilejších čipů na světě. Těch čipů, který pohánějí umělou inteligenci, nejnovější iPhony a superpočítače. Je to v podstatě legální monopol. Mají takzvaný moat, tedy příkop kolem hradu, tak široký, že konkurence jako Intel nebo Samsung potřebuje dalekohled, aby na ně vůbec dohlédla. Proč to kupuju teď, když je to drahý? No, to je otázka, že? Andrew, nejsi blázen, teď je to na all time high. Ano, ta cena je vysoko, ale cena akcie a hodnota firmy to jsou dvě různé věci. To už moc dobře známe třeba z Tesly, že jo? Když se podíváme na boom kolem AI, tak vidíme Nvidia s PE ratiem, to je poměr ceny k ziskům, který lítá někde v oblacích, často kolem 60, 70 i víc. Investoři prostě očekávají zázraky. Ale TSMC i při téhle ceně se obchoduje za PE kolem 20 až 25, záleží na denním výkyvu. To je v technologickém světě, který roste takovýmhle tempem v podstatě výprodej. Firmě rostou tržby meziročně o desítky procent, marže mají tak tlusté, že by se za ně nestyděl ani drogový baron, a to všechno v době, kdy poptávka po čipech pro AI teprve začíná. Mark Zuckerberg, Elon Musk, Sam Altman, tihleti všichni se předhánějí, kdo koupí víc čipů od Nvidia. A Nvidia zase stojí ve frontě u TSMC a prosí, vyrobte nám toho víc pro boha. TSMC má vyprodané kapacity na roky dopředu, tak tomu já říkám pricing power. Když jste jediní ve městě, kdo prodává vodu na poušti, můžete si za ní říct, kolik chcete. Dělal jsem si vlastní průzkum a procházel jsem i konsenzy analytiků z Wall Street a narazil jsem na predikce, který mluví o tom, že tržní kapitalizace TSMC by se mohla v příštích 5 až 7 letech zčtyřnásobit až zpětinásobit. To je o něch 450% růstu. Zní to šíleně? Možná, ale pojďme si to rozebrat. Svět přechází do éry Silicon Everywhere, tedy křemík bude všude a nejenom v hrudích vašich žen. Za prvé jsou tu AI datacentra, to je ten hlavní tahoun. Spotřeba čipů pro AI roste exponenciálně a ne, není to jenom ChatGPT, je to AI v medicíně, v armádě, ve finančnictví. Za druhé je to autonomní řízení, každé chytré auto bude potřebovat superpočítač. Kdo ho vyrobí? TSMC. Za třetí Internet of Things. Vaše lednička, vaše hodinky, vaše brýle, to všechno bude potřebovat pokročilé čipy. Analytici předpokládají, že polovodičový průmysl dosáhne hodnoty $1 bilionu do roku 2030 a TSMC je bránou k tomuto bilionu.
Pokud věříte v budoucnost technologií, musíte věřit v TSMC. Není cesty kolem nich. Je to sázka na civilizaci jako takovou. No a teď něco pro moje oblíbené finanční mutanty a milovníky dividend. Víte, že já miluju dividendy a stabilní cashflow. Růstové technologické firmy většinou dividendy nevyplácejí, Nvidia to je výsměch, 0,0 něco, no a Tesla, tam je to naprostá nula. Ale TSMC to je jiná liga. Je to dospělá, extrémně profitabilní firma, která se o zisky ráda dělí. Aktuální dividendový výnos se pohybuje kolem 1,3 až 1,5%. To se může zdát málo, pokud to srovnáte třeba s ČEZem nebo nějakou bankou, ale musíte se dívat i na dividend growth, to je růst té dividendy. TSMC zvyšuje dividendu pravidelně, s tím, jaký rostou zisky z AI boomu, poroste i ta dividenda. Takže moje teze je takováto. Kupuju firmu, která má potenciál udělat 400% na ceně akcie a zatímco budu čekat, až se to stane, budou mi platit stále rostoucí dividendu. Pro mě je to geniální hybrid mezi růstovou a hodnotovou akcí. Je to stabilita s raketovým motorem na zádech. Než to ale půjdeme koupit, musím se vám k něčemu přiznat. Když jsem s investováním začínal, byl jsem, řekněme to na rovinu, byl jsem finanční tele. Myslel jsem si, že investovat se musí přes banku nebo přes nějaký pochybný platformy, kde mi poradce sebere půlku zisku na poplatcích. Pamatuju si, jak jsem kdysi platil stovky korun jenom za to, že jsem provedl jeden nákup. Nebo jak jsem koukal na americký ETF, o které všichni mluvili a já jsem si je nemohl koupit, protože Evropa. Byl jsem frustrovaný, omezovalo mě to a hlavně to stálo zbytečný peníze. Dneska už naštěstí vím, že to jde i jinak. Všechny svoje investice, a to už se bavíme o portfoliu kolem 10 milionů korun, řeším přes Freedom 24. Proč? Protože už nejsem ten začátečník, co se nechá nalákat na nulový poplatky a pak mu chybějí základní funkce. Freedom, jak už je ve jménu, mi dává přístup na burzy, kam se jiní nedostanou. Od New Yorku až po Hongkong a poplatky jsou transparentní a nízké. A co je pro mě jako pro pokročilého investora nejdůležitější, díky tomu, že jsem si u nich vyřídil status kvalifikovaného profesionálního investora, můžu bez omezení nakupovat moje milované americké ETF SCHD, které tvoří základ mého bohatství. Ano, tenhle ten status není pro každého a má svoje podmínky, ale pokud to s investováním myslíte vážně a chcete hrát první ligu, tak je to game changer. Ale i pro běžné retailové investory má Freedom 24 obrovskou nabídku evropských alternativ, které dělají skvělou práci. No, je to prostě o tom posunu od platím tam za nic k mám profesionální nástroj, který mi šetří peníze a otevírá mi dveře. Pokud chcete přestat dělat chyby, které jsem dělal já a začít investovat chytře, tak se registrujte přes můj odkaz v popisku. Dostanete přístup k mému veřejnému portfoliu, uvidíte, co přesně kupuju a jako bonus můžete získat akcie zdarma v hodnotě až $800 za jednu. Takže nebuďte jako mý starý já, buďte chytřejší, odkaz je dole. Vrátíme se k TSMC. Nebyl bych to já, kdybych nezmínil rizika, protože tohleto není bezriziková sázka. Je tu jeden obrovský rudý slon v místnosti, a to je Čína. TSMC sídlí na Tajvanu, Čína považuje Tajvan za svoje území. Geopolitické napětí tam je, řekněme, husté. Pokud by Čína zítra napadla Tajvan, akcie TSMC by pravděpodobně spadly o 50, 80, možná 100% během pár hodin. Továrny by se mohly zničit, dodavatelský řetězec by se zhroutil, celý svět by šel do recese. Je to reálné riziko? Ano. Bojím se toho, upřímně ne tolik, aby mě to zastavilo. Proč? Protože TSMC je takzvaný Silicon Shield, tedy křemíkový štít. Celý západní svět a dokonce i Čína jsou na čipech z TSMC tak závislí, že válka by znamenala ekonomickou sebevraždu pro všechny zúčastněné. Je v zájmu všech, aby ty továrny prostě jely dál. Navíc TSMC staví nové továrny v USA, konkrétně v Arizoně, v Japonsku a navíc i v Německu. Diverzifikují pomalu, ale jistě se to riziko rozkládá. Takže ano, je to sázka i na geopolitickou stabilitu, ale pokud věříte, že svět neskončí v plamenech třetí světové války, tak TSMC je podle mě podhodnocená právě kvůli tomuto strachu. A jak říká Warren Buffett, buďte chamtiví, když se ostatní bojí. Bylo dost řečí, pojďme to udělat. Mám připravených zhruba $5,000, což je něco přes 100,000 korun. Otevírám aplikaci, vyhledávám ticker TSM, vidíte tu křivku? To je krása. Ale my jedeme dál nahoru. Aktuální cena se ve dni nákupu pohybuje kolem $350. Zadávám příkaz Market Buy, množství akcí vychází na zhruba 17 kousků, klik a je to tam. A je to. Takhle jednoduchý je nakoupit akcie na Freedom 24 a teď jsem oficiálně spolumajitelem nejdůležitější továrny na světě. Těch 100,000 korun tam teď bude ležet a pracovat, nebudu na to sahat, je to dlouhodobá pozice.
Můj plán je jednoduchý, nechat tuhletu lopatu na AI zlato kopat. Očekávám, že se tahleta investice v příštích letech minimálně strojnásobí a mezi tím mi bude aspoň generovat příjemný dolárky na dividendách, který, jak mě znáte, okamžitě reinvestuju. Tímhletím nákupem jsem si do portfolia přidal čistou expozici na AI, ale s mnohem rozumnějším oceněním, než má Nvidia a s mnohem větší jistotou, než má nějaký pochybný startup. Abyste mě chápali správně, moje portfolio stále stojí na diverzifikovaných ETFkách a na dividendovém růstu, SCHD je pořád král. Ale jako finanční mutant vím, že občas musíte udělat taktický útok. TSMC je pro mě přesně takový útok. Ať už vyhraje válku o AI Google, Microsoft, Meta nebo XAI Elona Muska, o čemž pochybuju, mně je to jedno. Protože vím, že všichni budou muset poslat šek do Tajvanu. No a část toho šeku skončí v mojí kapse. Jak to vidíte vy? Máte strach z Číny nebo vidíte v TSMC taky tu obrovskou příležitost? Napište mi do komentářů, jestli držíte čipy nebo se radši držíte dál. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam like, dejte odběr, ať vám neuteče, jak se téhle investici bude dařit. Nezapomeňte mrknout na Freedom24 přes odkaz v popisku, třeba tam tu akci vyhrajete zadarmo v jejich promo akci a to by byl teprve start. Tohle video samozřejmě není finanční rada, já jsem jenom týpek z internetu, co má rád peníze, udělejte si vlastní analýzu. Díky moc za pozornost, držte se a uzá. A pak mi můj syn řekl, že je mu prej zima. Víš, co jsem mu na to řekl? Poslal jsem ho stát do rohu, protože ten má 90 stupňů.